Jizerská magistrála patří k nejnavštěvovanějším areálům pro běžecké lyžování v celé České republice. Zahrnuje přes 200 kilometrů běžeckých tratí. Ty ale vyžadují neustálou údržbu, která by se neobešla bez finanční podpory různých sponzorů a příspěvků územních samosprávných celků. Ani letos Jizerská magistrála nepřijde zkrátka. Je to 1,5 milionu korun a je to vlastně zase v rámci podpory rozvoje sportu na území Libereckého kraje. My těch areálů podporujeme několik, podporujeme Krkonošskou magistrálu, podporujeme Lužickou magistrálu, podporujeme například i single track pod Smrkem. Co se týká dotace, velmi si vážíme a potěšila nás zpráva, že opět nás podpořil touto dotací ve výši 1 milion korun. Je to velká částka z našeho rozpočtu. Rozpočet jizerské OPS, tudíž na přípravu jizerské magistrály, činí kolem 5,5 milionu korun. Dotaci využije jizerská OPS k financování různých činností. Tato dotace je definována na opravu strojů, koupě pohonných hmot do strojů, samozřejmě mzdové náklady a taky díky této dotaci, jak vidíte za mnou, právě jsme pořídili sprchu na umělý sníh. Nejnákladnější položkou v našem rozpočtu samozřejmě je to servis té techniky a pohonné hmoty. Navzdory tomu, že loňská lyžařská sezóna byla poznamenaná uzavřením okresu ve spojitosti s pandemií koronaviru, tak rolby najezdily na jizerské magistrále přes 18 000 kilometrů běžeckých stop. Jedná se o dosavadní rekord, ale je možné, že letošní zimní sezóna ho překoná. Kateřina Třmínková, televize RTM+.